příjemné chvíle u monitoru a televizních obrazovek všem divákům internetové televize Cesty k sobě. Mým hostem po čase je opět pan doktor Reichl. Vítám ho tady. Děkuju moc krát, děkuju za pozvání a moc jsem se těšil dneska na rozhovor, protože minule to bylo velmi příjemné, ale spoustu věcí se zase přihodilo od té doby. Přihodilo, já začnu z ostra, máme teď sportovní období. Vy jste prý hrával basketbal. Hrával jsem basketbal za mladá, hrával jsem i fotbal, ale basketbal na vyšší úrovni. Fotbal to byla takový jenom ty přebory, ale basket jsem hrál i první dorosteneckou ligu. A byť teda víc jsem známý z fotbalu nebo z amerického fotbalu, který jsem dlouho komentoval a vedl jsem web, ale jako nejvíc, co jsem hrál za svého mládí, tak byl basketbal. No tak figuru na to máte. Já tam byl nejmenší, no, s 1,90 m a všichni tam byli vyšší, ty kluci. No já jsem hrál taky košíkou i s touhle figurou, ale já jsem přestal mít rád kolektivní sport jako hrát, protože mě vadilo, jak rozhodčí připískávali. Jako, já jsem to nemohl vydržet, prostě mě to bolelo. Tak to bych vám doporučoval nestudovat práva, protože když pak jdete k soudu a vidíte to u soudců nebo u státních zástupců, tak je to ještě daleko horší pocit, to, v tom mi věřte. No to je právě to, co mám na mysli, že dneska se připískává jedné straně a dost o katě a nejde s tím nic dělat skoro. Velmi zásadně. Mě to obrovsky trápí, já se proti tomu snažím neustále vystupovat opakovaně, protože ta situace je skutečně tristní, když vidíte, že na jednu stranu jsou jaksi perzekováni a kriminalizováni lidé, kteří něco vysílají na Facebooku pro pár stovek, maximálně tisíce lidí, a na druhou stranu ti, kteří hlásají tu správnou jedinou pravdu, tak těm se nemůže nic stát. Prostě v momentě, kdy srovnám výrok Jakuba Netýka, že vláda zabíjí vakcínami lidi, a na druhou stranu výrok pana Flégra, že budou mrazáky v ulicích a 10 000 mrtvých, tak minimálně já vidím tu intenzitu toho výroku velmi podobnou, na každém protipólu. A samozřejmě pan Netýk je za to stíhán, kriminalizován a naštěstí tedy neodsouzen v první instanci. A proti tomu prostě pan Flégr, tam se neděje nic. Přitom samozřejmě z hlediska jaksi vyvolání znepokojení u obyvatel je mnohem zásadnější a intenzivnější ten výrok pana Flégra, který na to byl pronesen v masmediálních prostředcích, to znamená, měl daleko vyšší dosah. Dokonce teď mám pocit, že jste podal žalobu i na ty nejvyšší instance evropské. No, v podstatě jsem podal podnět, není to žaloba, protože žalobu nebo obžalobu podává právě prokurátor při Mezinárodním trestním tribunálu v Hágu, takže já to podat nemohu, ale mohu podat podnět, jako každá osoba, každý občan Evropské unie. A chtěl jsem podat podnět, nebo respektive podal jsem podnět na tu skutečnost, že tady prostě Ukrajina v čele s prezidentem Zelenským vyvolala zcela jednoznačně útok, který jehož cílem bylo snaha o vtažení NATO do války s Ruskem, o aktivaci klauzule 5 Washingtonské smlouvy. A v podstatě dnes už máme, myslím, veškeré důkazy, které jednoznačně prokazují to, že ta raketa nebyla vystřelena jaksi v defenzivním módu, proto aby se střelila nějakou ruskou útočnou raketu, a že to byla raketa, která byla vystřelena zcela úmyslně na polské území právě s tímto účelem. Poláci v podstatě dlouhou dobu tu hru hráli také. Prezident Zelenský ještě den poté, kdy americký prezident Biden oznámil, že to byla ukrajinská raketa, tak stále tvrdošíně tvrdil, že to byla raketa ruská. A nebýt právě toho dementy ze strany Spojených států amerických, tak si myslím, že už se tady v téhle době velmi vážně bavíme o aktivaci toho článku 5 Washingtonské úmluvy. A to je v podstatě věc, která dle mého názoru byla okamžikem, jenž nás přiblížil nejblíže k třetí světové válce od dob karibské krize v 60. letech. To znamená, pokud někdo úmyslně jaksi napadne členskou zemi NATO s tím, že se snaží vyprovokovat válku mezi NATO a třetím subjektem, tak dle mého názoru je to zločin proti míru, snaha o vyvolání války, a takový člověk by měl být tím válečným tribunálem v Hágu zcela jednoznačně šetřen a obžalován a souzen. Ono i vlastně odborníci ví, že tyhle ty rakety mají ty dva módy, a pokud má teda balistický proti raketám,
tak pokud mine cíl, tak se deaktivuje. A tahle byla přepnuta do modu na pozemní cíl, že jo? Takže tam nemohlo jít o protiraketový úder. Prosím pěkně, vemte si jenom tu časovou souslednost. Oni lidé mají tendenci velmi rychle zapomínat, ale přeci úvod ten první den na první zpráva byla dvě ruské rakety. Přitom následně jsme se dozvěděli, že Poláci i Američané od prvního okamžiku tu raketu sledovali díky tomu systému AVAX, který mají zaměřen Spojené státy právě na tuto oblast. To znamená, od začátku věděli, že to byla jedna raketa, že to byla jedna ukrajinská raketa, a přesto jsme na to dementování toho, že se jednalo o ruský útok, museli čekat až do druhého dne, kdy to provedl americký prezident. Neudělalo to Polsko, neudělalo to Ukrajina, udělalo to představitel Spojených států amerických. Přesně jak říkáte, ta raketa má sebedestrukční mechanismus, to znamená, pokud mine cíl, tak se sama zneškodní. A druhá věc je, že samozřejmě má dole 45 kilometrů. A do toho perimetru od 45 kilometrů od převodova žádné ruské rakety nemířily. To znamená, je absolutní nesmysl tvrdit, že ta raketa byla mířena na nějakou ruskou útočnou raketu. Bylo to zcela jednoznačné, byla přepnuta do toho módu, který vlastně zabraňoval té sebedestrukci, a byla to úmyslný útok na polské území s jasným cílem vtáhnout NATO do války. Myslím, jediný z našich politiků, který ze kterého se nestal válečný štvář, byl Babiš, který byl zdrženlivý, ostatní nás hnali do války. No samozřejmě, to je ten největší problém. Tady se ukázalo to selhání našich politiků, kteří v podstatě vůbec nečekali na nic a okamžitě hystericky začali v podstatě tady vyhlašovat pomalu třetí světovou válku. Pamatuju si na ty tweety pana Lipavského, paní Černochové, paní Nerudové, mohl bych pokračovat ve stylu, že NATO musí odpovědět co nejtvrdším možným způsobem. No přeloženo do normálního jazyka, to je rozpoutání třetí světové války, pokud NATO odpoví vůči Rusku. A já osobně prostě říkám, že tohle je totální hazard, nezodpovědnost těch politiků, a kdyby tady normálním způsobem fungovala média, tak ti politici byli jednoznačně všichni donuceni k tomu, aby odstoupili. Protože oni v podstatě naprosto hystericky ohrozili bezpečnost občanů téhle země. To je, myslím, v tuhle tu chvíli už celá bez diskuze. Já mám pocit, že jeden novinář, jestli to byl Associated Press, napsal vlastně, že to byla ruská raketa, a na druhý den měl výpověď. Ano, ano, to bylo v podstatě v AP, nejrenomovanější agentura, neověřil se ty informace, jenom to napsal a dostal výpověď. U nás naši politici, vrcholní politici, zodpovědní za řízení této země, se dopouštěli daleko horších výroků. Oni nenapsali, ruská raketa patrně dopadla na území Polska. Oni řekli, byla to ruská raketa, aniž by k tomu měli důkazy, a hned následně k tomu připojovali, na to musí odpovědět. To je prostě něco, co si normální zodpovědný politik nemůže dovolit. A podívejte se do zahraničí, na všechny možné politiky všech různých zemí, že to také žádný z těch politiků neučinil. Prostě tady v tu chvíli je na místě zdrženlivost, nikoliv řinčení válečnými řetězy, protože představa, že takovýhle konflikt by se odehrával jenom na území Ruska, je naprosto naivní. Takový konflikt by se odehrával na území celé Evropy, včetně území České republiky. A ti naši politici, které jsem tady jmenoval, a mnozí další, prostě vtahovali tuhle zemi do války. Jestli si někdo neuvědomuje závažnost, to podle mého názoru snad není nic horšího, co ten politik může udělat, než bez dostatečných informací opravdu jaksi instigovat nebo navádět, provokovat k tomu, abychom vstoupili do války. Já znovu říkám, kdyby tady byla normálně fungující média a nikoliv servilní sebranka, která prostě jen a jen plácá tuhle vládu po zádech, tak už tihle politici dávno nebyli ve svých funkcích. Tohle je podle mého názoru jeden z nejvýznamnějších prohřešků, kterých se vůbec může politik dopustit. A zase jsme u toho tím druhým rozhodčím, kromě teda soudů, jsou novináři, a ti taky pískají na jednu stranu. Tak to už snad ani víc naklonit tu rovinu nejde, protože to už by se to překlopilo. Víte, to sledujeme od začátku v podstatě nástupu této vlády. Tahle vláda je miláčkem médií oproti té Babišově vládě. Já jsem byl velkým kritikem Babišovy vlády, velkým kritikem. S oblibou používám bonmot, že Babišova vláda nakreslila svůj úrovní svého vládnutí čáru na zemi a Petr Fiala dokázal tu čáru podlézt. On dokázal v podstatě podle mého názoru jaksi udělat rekord,
protože prostě takhle špatnou vládu jsme snad nemohli ani mít. Já myslím, že to je už teoreticky za hranicí špatnosti, co předvádí tahle ta vláda. A už, kdyby nešlo o osudy téhle země a obyvatel České republiky, tak by to bylo až k smíchu, jak je ta vláda bezmocná a úděsná. Když prostě včera pan Síkela vítězoslavně oznámí, že se vrátil z Bruselu s tím, že dohodl termín setkání na 13.12., tak to už nevím, jestli si z nás opravdu dělá legraci. Protože ti občané potřebují jednak řešení, které je účinné, a jednak řešení, které je rychlé. A my tady slyšíme od jara, že Evropská unie se určitě shodne na nějakém řešení. Žádné řešení nepřichází a jenom neustále slyšíme, shodli jsme se, že se shodneme. Ale prostě ti lidé jsou opravdu za hranicí velmi často chudoby, za hranicí toho, kdy nejsou schopni ze svých platů ne si důstojně žít, ale ani poplatit základní věci, jako jsou energie, jídlo a bydlení. To je v podstatě dneska už situace mnoha a mnoha lidí. Já jsem přesvědčen, že se to týká třeba už dneska čtvrtiny lidí v České republice, že opravdu jsou na tom tak špatně, že nedokážou pokrýt ani tyto základní potřeby, musí si začít půjčovat nebo musí začít jaksi úplně, ale ne šetřit, jako normálně šetřit. Oni už musí spořit tak, že už to neumožňuje vést důstojný život. No, v tom právě ta česká vláda vyniká, že ty ostatní vlády, ti politici, dělají podmínky pro podnikatele, aby se ti lidi v tom státě měli dobře. Jo? U nás je na prvním místě ideologie a až teprve potom ty podnikatele. Víte, většina států, drtivá většina států v Evropě, reprezentuje tvrdě svoje národní zájmy. Němci, Francouzi, Poláci, ti všichni, každý má jiný ten zájem, ale každý jej reprezentuje velmi tvrdým způsobem. Jenom naše vláda se stará daleko víc o zahraniční zájmy, o zájmy nadnárodních korporací a jiných subjektů, než o zájmy občanů téhle země. To je unikát, to je světový unikát. My tady vidíme, že není problém dát 80 miliard za F-35, 74 miliard na Lipskou burzu, 900 milionů měsíčně za vakcíny, které následně prostě lejeme do kanálu, protože prostě prochází jejich expirace, odebíráme daleko větší množství vakcín, než jsme schopni spotřebovat. A mohl bych pokračovat. To, jakým způsobem plýtváme s penězi, je něco naprosto unikátního. A proti tomu, když čeští občané nemají v podstatě na základní věci, tak jim absolutně nikdo nepomůže. Zastropování je obyčejná lež Petra Fialy a lež Josefa Síkely, protože ad jedna to zastropování je nastavené tak vysoko, že si stejně ty ceny většina lidí ani podnikatelů nemůže dovolit. A za druhé, to zastropování je opravdu jenom finta, protože my v konečném důsledku zaplatíme plnou cenu těch energií. To jde jenom o tom, že část, tu větší, těch 11,50 za kWh zaplatíme přímo z vlastních kapes, a část do těch 14 korun zaplatíme nepřímo z našich daní, protože stát žádné svoje peníze nemá. Stát dostává peníze z našich daní, z našich kapes. Takže jedno zaplatíme hned teď a druhé zaplatíme později z našich daní. Není to žádné řešení, je to lež, je to jenom snaha odclonit pozornost lidí i podnikatelů od té naprosto zřejmé skutečnosti, že tahle vláda absolutně selhala a nepřinesla jediné řešení té současné krize. Víte, když se zamyslíte, kdo to je kariérista, tak to je člověk, který se kouká nahoru, co ti nad ním, jestli ho pochválí a schválí, a nekouká dolů, co ti lidi pod ním, že jo. A takhle stoupáte po tom žebříčku a jste v České republice na vrcholu, tak se musíte koukat, aby vás pochválil v Bruselu, pak ve Washingtonu a nezajímá vás ten spodek. No a to je právě něco, co já vidím úplně diametrálně odlišně. Tahle vláda v podstatě se cítí jako vrchnost, která je nad těmi lidmi, která jim může přikazovat, zakazovat, sankcionovat a podobně. A neustále slyšíme, že pan Fiala byl pochválen tu v Bruselu, tu v Německu, že seděl na pohřbu anglické královny za Joeem Bidenem, jaká je to významná věc. V Ukrajině má v Kyjevě hvězdu na chodníku slávy. To je všechno super, ale v České republice mu klesá podpora jak padající kámen. A já s oblibou, jak jezdím po těch českých vlastech a setkávám se s našimi lidmi, tak já jim tam vždycky říkám neustále jednu samou věc.
Pokud premiér, český premiér je pochválen z Evropské unie a pochválen německým premiérem, tak svoji práci dělá strašidelně špatně. Protože český premiér má být káran, český premiér má být chválen českými občany a má být káran Němci a Bruselem. Pokud je to obráceně, tak to znamená, že on dává v podstatě šanc ty naše, jaksi ty zájmy českých občanů na úkor toho, aby byl populární v zahraničí, aby plnil ty zájmy těch Němců. Proč dostává tu pochvalu? Protože se chová tak, jak pan Scholz nebo paní von der Leyenová chce, ale on se má chovat tak, jak potřebují čeští občané. A paní von der Leyenová a pan Scholz ho mají nesnášet úplně stejně, jako nesnáší Viktora Orbána, protože prostě on má bránit zájmy občanů české země. Řeknu vám vtip. Mm-hmm. Na tohleto. Mladý komár poprvé vyletí ven, když se pak vrátí domů, tak maminka mu říká, tak co, jaké to bylo? No úžasné, všichni mi tleskali. No, to, jo, jemu taky tleskají, no, ale bohužel, víte, já vzám zase takové přísloví, které mám velmi rád, a to zní, že vždycky je v každé společnosti nebo v každé místnosti je vždycky jeden blbec. A když nevíte, kdo to je, tak jste to většinou vy. Jo. A my v současné době v Evropské unii jsme za ty největší hlupáky, kteří opravdu plní to, co chtějí ty země na západ od nás, namísto toho, abychom bránili naše vlastní zájmy. Prostě my jsme dneska exportéři elektřiny a většina zemí v Evropě jsou importéři. To znamená, z principu jakékoliv celoevropské řešení bude nevýhodné pro nás, protože bude zvýhodňovat importéry a znevýhodňovat exportéry. Tedy český premiér by neměl říkat, my budeme hledat celoevropské řešení. Český premiér by měl říkat, já žádné celoevropské řešení nechci, já tady navrhnu české řešení, pro národní řešení, které bude zvýhodňovat obyvatele a podnikatele v České republice, protože to je můj job. Mým zaměstnancem není Evropská unie ani Německo. Zaměstnancem českého premiéra jsou čeští občané. Pardon, zaměstnavatelem, abych to přesně. Tady bych řekl, že jsme to roli hrají naši europoslanci. No, ale oni, víte, to, že jak si tam nedělají nic, nebo respektive dělají toho pramálo, já osobně jsem nesmírně jaksi rozhořčen z toho, že nikdo z nich není součástí té skupiny Christiana Terhese, rumunského europoslance, který velmi ostře kritizuje v podstatě vakcinaci. Tam bych čekal, že ti čeští poslanci, kteří to kritizovali také, ti europoslanci, budou se tohohle toho projektu účastnit a velmi mě mrzí, že tam nejsou. Na druhou stranu, otevřeně si pojďme říct, to je jenom hra na demokracii. Oni tam, ty europoslanci, v podstatě ani nic moc nemůžou. Oni jsou tam jenom dobře placení, aby v podstatě kývali a zvedali ruce, když se jim řekne, tohle je hra na demokracii, to není demokracie. Bohužel lidé právě mají pocit, že ten parlament funguje jako náš, než jenom schvaluje rozhodnutí komise, že oni nemají zákonodárnou iniciativu. A tam ten parlament je, znovu říkám, to je jenom taková zástěrka, aby to vypadalo, že se jedná o nějaké demokratické sdružení. Reálně všechno rozhoduje Evropská komise, paní von der Leyenová, pan Timmermans a všichni tihleti pohlaváři, kteří nebyli nikdy nikým zvoleni. Paní von der Leyenová zdevastovala německou armádu, pak se rozhodla zdevastovat celou Evropu. Evidentně to šlo v Německu, taky někdo zaměstnal k tomu, aby pokračovala v téhle své úžasné práci. Prostě Česká republika je v rámci Evropské unie jenom členem do počtu, v podstatě pátým kolem uvozu, a poslední, co nám tam drží jakou takovou z pozici, je právo veta členského státu, které se snaží Evropská unie momentálně zrušit. A strašně moc se jim nelíbilo, když ho uplatnil Viktor Orbán proti tomu, aby si půjčili 18 miliard euro na pomoc Ukrajině. A všichni se mohli zbláznit, jakým způsobem, jak co si to ten Orbán dovolil, že to právo veta uplatnil. No, pan Orbán zachránil peníze českým daňovým poplatníkům. Takhle je to potřeba říct. A není problém, že on uplatnil právo veta. Problém je, že my jsme neuplatnili to právo veta úplně stejně. Tohle je prostě věc, která je v tuhle tu chvíli naprosto zajímá. My nejsme ve stavu, abychom si mohli tady půjčovat 18 miliard euro, respektive adekvátní část příslušnou České republice, dál zadlužovat naše občany, protože už tuhle tu chvíli naše veřejné rozpočty jsou naprosto katastrofálním stavu. A za téhle situace prostě ta vláda musí říct ne, my už nemáme z čeho. A to, že to neudělala, je obrovský průšvih téhle vlády. Je, ale může být ještě hůř, protože mám takový pocit, že začíná být tlak na korunu, abychom sem přijali euro.
Zcela jednoznačně, tak pokud budeme mít příští rok znovu schodek na úrovni 300-400 miliard, tak ta česká koruna už prostě nemá šanci to ustát a to využijí všechny tyhle ty soudružky Pekarové, Adamové, Černochové a další k tomu, aby tady prosazovali přijetí eura ideálně v té digitální podobě, protože to je moderní, to je super. Samozřejmě pokud přijmete digitální měnu, tak v tu chvíli ten stát absolutně dominuje nad jednotlivcem. On kontroluje vaši peněženku, on kontroluje každou korunu, kterou vy máte v kapse. A to je strašně špatně, to je něco, co nemůžeme v žádném případě připustit. A já jsem jednak pro zachování české koruny, jednak pro zachování práva platit hotovosti a jednak pro takové právo, o kterém se tady dlouho nediskutovalo, ale pro mě je velmi zásadní. A to je právo žít offline. Digitalizace ano, pokud pomáhá. Ale pokud se někdo rozhodne nemít datovou stránku, nemít mobilní telefon, nemít internet, tak na to má plné právo a stát je povinen zajistit komunikaci s takovým občanem i bez těchto digitálních jaksi vymožeností. Právo žít offline, podle mého názoru, je jedním ze základních práv každého občana téhle země. Je. Nehledě na to, že pro spoustu lidí, kteří nejsou v IT zběhlí, jsou to nervy. No, jasně. Tady za poslední 10 let se z několika násobila spotřeba antidepresiv. To taky o něčem svědčí. Ale tak vidíme teď, jak budeme sklízet. Já jsem o tom hovořil včera nebo předevčírem ve svém přenosu na Facebooku. Teď budeme sklízet ty plody doby covidové. Teď nám nemocnice oznámily, že všechny peníze jsou pryč a mají 3letý zkus. Včera to bylo na Seznamu, ten článek. Tak prostě vidíme, jakým způsobem jsme žili na dluh, kdy jsme říkali, že prostě není možné vypnout ekonomiku. Ta ekonomika prostě nemá tlačítko vypnout, zapnout. V momentě, kdy to uděláte, tak ten náběh je velmi, velmi pomalý. Má to obrovskou řadu konsekvencí a prostě se vám to nerozeběhne na povel. To znamená, my teď teprve v těch následujících letech budeme sklízet plody toho, že jsme se tímhletím způsobem hloupě rozhodli a bohužel ta špatná rozhodnutí činíme i dál. Co se týče prostě elektřiny, co se týče plynu, to jsou všechno věci, které není nejhůř teď. Nejhůř bude teprve v těch příštích měsících a letech. To si mnoho lidí ještě dneska neuvědomují. Ti, kteří stále tady klepají vládě na rameno a poslouchej to pohádku, že za vše může Putin, tak prostě ti lidé vůbec nevědí, do čeho se řítíme. Co má co Putin společné s elektřinou? Co má co společného s tím, že my vyrobíme dostatek elektřiny na to, abychom pokryli celou spotřebu České republiky bez paroplynových elektráren, to znamená jenom z atomových a jenom z uhelných elektráren. Z atomových elektráren stojí jedna vyrobená kilowata 45 halířů, z uhelných 25 halířů. Proč za to pro Boha platíme 14 korun? To mě nikdo nikdy nevysvětlí. Jak je možné, že jako největší exportér elektřiny v Evropě máme nejdražší elektřinu při přepočtu na paritu kupní síly na světě? To popírá fyzikální zákony. To prostě jasně ukazuje, že ten trh absolutně selhal a že jsme v tuhle tu chvíli opravdu v pozici těch hlupáků, kteří mají určitou komoditu, mají přebytek a namísto toho, aby toho využili ve svůj vlastní prospěch, tak jako Norsko využívá ropu, tak jako ji využívá Saudská Arábie, Katar a Dubaj, tak my tu elektřinu, ten náš přebytek a všechno, co máme, takhle odevzdáváme na stříbrném podnosu, aby se dobře měla západní Evropa. A já to prostě odmítám kategoricky. No opravdu v tomto smyslu jsme za hlupáky a víte, nejhorší je, že lidi si tohle neumí spočítat, že tamhle, když pojede nějaký náš politik na Tajvan, když tamhle sundáme sochu Koněva, tak jsme připravili lidi třeba o 30% výplaty. No, tak víte, to jsou všechno, já myslím, že v současné době my jsme už svědky nějakou delší dobu toho, že politika se absolutně vyprázdnila a že namísto jaksi témat a diskuzí o těch zásadních věcech už jenom sledujeme přehlídku prázdných populistických gest a neustálého šermování a hádání se o to, kdo je větší lump. Já se nemůžu dodívat na snad jedinou debatu politickou v televizi. Já to fakt musím vypnout vždycky, protože to se během 5 minut zvrhne do a vaše Čapí hnízdo a vaše kauza Dozimetr a vy jste tady v 90. letech rozkradli a vy jste, ty politici jsou úplně otržení od reality. Oni už vůbec, jim už nejde o to řešit problémy obyčejných lidí nebo podnikatelů v České republice. Jim jde jenom o to pošpinit toho druhého víc, než jsou pošpiněni oni sami.
A já prostě takovouhle politiku skutečně nechci akceptovat za žádnou cenu. Víte, já si pamatuju doby, kdy jsem seděl přilepený u obrazovky a sledoval jsem debaty Klaus versus Zeman v 90. letech. Mohli jste s nima nesouhlasit, mohli jste nimi tisíce vyhrát, ale to byly debaty par excellence, to byly debaty dvou nesmírně inteligentních lidí, kteří proti sobě prostě vznášeli argumenty a bavili se o tématu. Dneska to je fraška, to je prostě pokles o 20 tisíc pater dolů, který podle mého názoru stále jsme ještě asi nedosáhli dno, protože jestliže dneska nám tady mohou vládnout lidi, jako je paní Černochová, nebo pan Lipavský, nebo pan Síkela, nebo pan Stanjura, kteří o té problematice netuší vůbec nic, to je prosím vás pěkně, jak já, kdybych šel řídit balet. To prostě není možné něco takového v životě nikdy na to dát palec. Ty lidi o tom nemají ani páru o tom svém vlastním oboru. Já prostě, kdyby mě dneska někdo oslovil, ať jdu dělat ministra obrany, tak to odmítnu. A to si myslím, že mám teda o obraně asi tak tisícká víc informací, než má paní Černochová. Ale prostě stejně bych se necítil na to, abych se tam postavil před generály a začal si hrát na to, že já jsem ten chytřejší. Prostě mám určitý nějaký respekt k tomu, že tam jsou lidé, kteří v té problematice jsou daleko kovanější než já. A pokud tam má někdo být, tak to má být odborník na tu danou tématiku. Což tihle lidé vůbec ani na vteřinu nejsou. Ani o tom nejde uvažovat, že by byl. To je právě ta tragédie, že vlastně většina občanů sleduje ten mainstream. A teď třeba si mohli vyslechnout projev Moravce, no. Což já absolutně nechápu, protože já jsem ho poslouchal ještě, když byl na BBC a připadal mi jako šikovný moderátor, že měl tam Topolánka, i ten Topolánek se snažil chovat jako britský gentleman a to už je co říct. A on tu debatu vedl kultivovaně, seriózně a teď najednou slyším tohle. To je strašné. Tak problém je, že tady se obrovsky posunula pozice v sebevnímání českých žurnalistů. Víte, dřív to bylo o tom, že oni skutečně byli jaksi takovými nestrannými arbitry toho politického souboje. Ale oni se do něj dnes naprosto aktivně zapojili. Oni nebyli přesvědčeni, že jsou majitelé pravdy. Že ten, kdo má tady pravdu, tak je ten novinář. On je ten, kdo vlastně určuje, jestli má pravdu ten nebo onen politik. Oni nám nezdělují informace, oni nám sdělují to, co si máme myslet, to, co si musíme myslet a to, že kdokoliv si myslí něco jiného, tak je vyvrhel, dezolát a všechny tyhle ty nové moderní výrazy, které tady prostě se sypou z médií, jak na běžícím pásu. To přece to je úplně nepochopení role žurnalisty. Ta média mají být jaksi naprosto nestranným arbitrem, jak už jsem řekl, a zároveň oni mají být tím, co se dřív říkalo, tedy hlídacím psem demokracie. A hlídací pes demokracie není ten, který roztrhá jakéhokoliv oponenta vlády na cucky. Hlídací pes demokracie je ten, který hlídá tu vládu, aby nezneužívala svoji pravomoc k tomu, aby omezovala menšiny, aby omezovala menšinový názor, aby ten názor perzekuovala, aby ho kriminalizovala. To ta média už tady několik let absolutně neplní. Totálně selhávají a to je jedna z hlavních příčin, proč jsme tam, kde jsme. Selhání médií. Mm-hmm. Vy jste v jednom proslovu řekl, že vlastně to omezování, postupné omezování svobody, že pokud se toho člověka to nějak bezprostředně nedotkne, tak to moc nevnímá, ale začne vnímat, když mu zmizí z kapsy peníze. Je to tak. Takže vlastně teď je ta fáze, kdy mu teprve začínají mizet. Víte, první věc je, že svoboda jaksi není kvantifikovatelná. Tu nejde spočítat, jako peníze můžete spočítat, svobodu ne, kolik jí máte a kolik jí nemáte. Samozřejmě svoboda má přesně tu vlastnost, kterou jste tady zmínil. To znamená, že dokud jaksi nejdete proti té vládní mašinerii, tak vlastně ani nezjistíte, že se něco děje. Když budete jaksi papouškovat to, co nám tady pan Rakušan a pan Fiala a všichni těhleti potentáti říkají, tak samozřejmě nebudete cítit vůbec žádný problém. Vůbec žádný problém. Všechno je v pořádku, všechno běží. Ale ten problém je v tom, že právě svoboda demokracie není o prosazování myšlenky a názoru většiny. Ona je o ochraně práv menšiny. To znamená, že vy musíte chránit každého, kdo je v tu chvíli perzekován. Ono Voltaire, tam vše, v tom Voltaireově hesle je shrnuto úplně vše. Nesouhlasím s tím, co říkáte, ale budu až do smrti bránit vaše právo to říkat.
To je svoboda v tom nejčistším možném provedení. A to u nás v České republice už dávno neplatí. U nás platí, nesouhlasím s tím, co říkáte, a udělám všechno pro to, abyste to říkat nemohl. To je moment, kdy ta svoboda už jaksi končí a už ji nemáme. A co se týče peněz, samozřejmě mě třeba mrzelo to, že lidé právě za tu svobodu, za svoje děti, nebyli ochotní přijít na ty demonstrace v takovém počtu, aby to dokázalo něco změnit. Když jsem viděl protikovidistické demonstrace v Itálii, v dalších zemích, to, co dokázala Kanada, tak jsem říkal, tohle je tedy úplně jiná liga. A dokázali vlastně přijít až v momentě, kdy začali to cítit ve svých peněženkách, což znovu říkám, má dvě vlastnosti. Za prvé je to spočítatelné a za druhé se to týká téměř všech, neříkám všech, ale hodně lidí, velkého počtu lidí. Tam už to není tak, že když jdete s vládou, takže budete bohatí. Jo? To už prostě, tam už se to dotkne téměř všech, zejména samozřejmě těch citlivých skupin, jako jsou důchodci, jako jsou samoživitelé a podobně, ti jsou v těch největších problémech. A v tu chvíli samozřejmě se jaksi musí ozvat, protože už jim ani nic jiného nezbývá. A ty nepokoje, ten neklid bude růst s postupem času. Pan Rakušan a ten jeho klid nový, ta nová STB, tak nám říká, že společnost se bude radikalizovat. Ne, ona se nebude radikalizovat, ona bude jenom otevírat oči a zjišťovat, že i pan Rakušan, pan Fiala, pan Síkela celou dobu lhali. Je to smutné, no. Ale víte, že už máme tady cenzora vrchního, bude se filtrovat informace, sledovat závadné informace. Má skvělý plat, ale neví, co je dezinformace a v podstatě neví, jak proti ním bojovat. Ale jako asi to, ten post je zajímavý, takže klobouk dolů. Já nechápu, jak tohle lidé v České republice můžou vlastně pokojně sledovat, že se tyhle ty instituce tady znovu objevují, protože to přece kdokoliv, kdo si pamatuje období před rokem 89, kdokoliv, tak musí v tuhle tu chvíli křičet, protestovat, nesouhlasit. Já tady nechci žádný speciální oddíl policie, který bude monitorovat, identifikovat a předvádět k dialogu lidi, kteří mají antisystémové nálady. Já nic takového tady nechci. To je takový náběh na totalitu, jaký jsme tady opravdu neměli už hodně dlouho. Protože prostě jde to z toho úplně čiší. Kdokoliv, kdo má náladu, kdokoliv, kdo má názor, který je v rozporu s tím, co je oficiální, co je ta jediná možná pravda strany a vlády, když použiju ten starý slovník, tak okamžitě musí být nalezen, identifikován, předveden k dialogu. Kde to jsme? To přece tohle nemůže nikdo normální, komu jen trošku záleží na svobodě a na demokracii myslet vážně. Smutným faktem je, že nikdy v dějinách nebyla zavedena cenzura, aby cenzurovala chybné názory, ale vždycky byla zavedena, aby cenzurovala pravdu. Tak jistě, tak lež můžete vyvrátit, pravdu můžete jedině zakázat. To je jednoduchá věc. A pak bych opět se obrátil vlastně k té mlčící mladé generaci, že Karel Kryl tuším řekl, že ptákovi, když ustříhnete křídla, tak sice nelítá, ale ví, co to je lítat, že jo. Když to ti mladí nevěděli, co je to lítat a neví, že mají přistřižená křídla. Ne, tak já myslím, že tady to, co vlastně sledujeme u té mladé generace, tak jsou vlastně dvě takové, jako bych řekl, dvě charakteristiky, které jsou naprosto zřejmé. První je prostě velmi jednoduchá manipulovatelnost. Cokoliv, co se jim řekne z těch oficiálních míst, tak oni to v podstatě odsouhlasí. Oni přijali myšlenku, že punkem dneška je boj za zelenou energii, což je prostě největší mainstream. Není většího mainstreamu, než je boj za zelenou energii. A oni v podstatě tam skutečně jsou schopní přijít demonstrovat a mít na ceduli napsáno méně plynu, více lásky. To nechápete, já jsem šel za tím klukem, říkám, to jsem myslel sám. Teda to tě gratuluju. A druhá ta charakteristika je lhostejnost. Jim je to úplně jedno. A musím říct, že na jednu stranu je to výsledek velmi dobré práce té progresivistické skupiny, té takzvané liberální demokracie, která už před 20-30 lety zahájila něco, čemu říkají dlouhý pochod institucemi, kdy se v podstatě infiltrovali do všech těch vzdělávacích institucí, aby mohli ovlivňovat myšlení našich dětí. Ale zejména bych sebekriticky řekl, že je to selhání toho našeho proudu, že jsme vlastně to vzdělávání ponechali na škole a přestali jsme ty děti jaksi učit doma.
určitě to, jaké jsou tradice naší vlasti, jaké jsou naše svátky, jaké jsou naše významné osobnosti. To, že prostě máme svůj vlastní jazyk, vlastní měnu, vlastní hranice, vlastní hymnu, že to není samozřejmost, že to není něco, co by nám někdo dal, ale že za to spousta lidí, stovky, tisíce lidí museli obětovat svoji svobodu nebo dokonce svůj život, abychom tyhle ty hodnoty měli. A my jsme to těm dětem přestali předávat a v té uspěchané době jsme vlastně nechali to vzdělávání pouze na škole a sami jsme si už s nima začali trávit jenom ten volný čas, jenom tu zábavu. To je chyba. Musíme se vrátit k tomu, abychom dětem tyhle ty hodnoty od malička vštěpovali. Já mám 3 dcery, velmi se o to snažím. A vyzval bych každého v téhle zemi, aby se pokusil o to samé. Nezanedbávejte to, nenechte to jenom na škole. Ta škola jim často říká naprosto neuvěřitelné věci. To jo, ale mnozí rodiče vlastně po zkušenostech i s bývalým režimem, protože za bývalého režimu většina lidí se nechtěla do ničeho plést, chtěli to přežít v klidu, tak vychovávali svoje děti, že pak po listopadu samozřejmě byli ti nejradikálnější. A dneska to vidím taky, většina lidí si říkám, si neuskrovíme, hlavně nevystrkovat hlavu, jo? Nikde nic nemluv, tak jako dřív, buď potichu, v klidu, jo? Už je to vrací. Ale pak je otázkou, jestli chceme ten život prožít nebo přežít. A každý máme jenom jeden život. Já osobně ho chci ho prožít ve svobodě a nechci být prostě tou generací, která de facto rezignuje na tu českou státnost. Tady, že jsme se dostali během 20 let do situace, kdy slovo vlastenec je v podstatě urážka, kdy má pejorativní konotaci, tak to je pro mě něco šokujícího. To je prostě věc, víte, kdybyste tohle zkusil v Srbsku, že někdo řekne, že je vlastenec a vy jste se mu začal smát, tak vám garantuju, že jaksi budete mít velký problém odtamtud odejít. Velký problém odtamtud odejít. Prostě tyhle ty národy mají velmi silně vyvinutý vztah ke své vlasti, ke historii své země. A víte, když dneska vidíme třeba některé ty vědomostní kvízy a vidíme ty mladé lidi, že vám jsou schopni říct, že rok 1968 byl konec druhé světové války a případně rozdělení Československa, že se absolutně neorientují v těch věcech, že prostě nemají základní znalosti české historie a české státnosti, tak jak po nich chceme, aby tu vlast milovali, aby prostě k ní něco cítili, aby byli ochotní pro ní něco obětovat. Ten materialismus, který tady totálním způsobem převážil, je zaznamenává prostě drtivé vítězství. A já jsem rád, že tady je pořád ještě dost velká skupina, která se snaží proti tomuhle tomu ataku toho materialismu bránit a snaží se prostě uchovat si to porozumění, že život není jenom o penězích, život není jenom o tom být sticha a nějak jako mít dobrý auto a mít kde bydlet, ale že prostě ten život je o těch prožitcích, o tom, že tady máme nejenom práva, ale také určité povinnosti. A já prostě věřím, že bojovat za svobodu a bojovat za to, aby obyvatelé v téhle zemi si mohli slušně žít, že to není naše právo, ale že je to naše povinnost už ve vztahu k našim předkům i ve vztahu k našim dětem. Ještě jedna věc mě zaujala, teda z těch mnoha, že jste říkal, že vlastně současná doba a situace je zhruba jak v roce 46. Ano. Já, jak jsem byl právě, jsem se bavil s panem prezidentem Klausem a on se mě tak říkal, když jako věděl, že jsem založil tu politickou stranu s kolegy, tak říkal, a vy si myslíte, že ten rok 87, že to jako brzo padne, že už je tady taková atmosféra, že většina lidí je nespokojená s tím režimem. Já říkám, pane prezidente, já si myslím, že spíš rok 1946, pokud bych to měl připodobnit, protože v ten rok se konaly volby, samozřejmě kandidovala ta Národní fronta, z níž nejvíc hlasů získali komunisté, něco přes 40%. Ujali se vlády a měli polovinu ministrů. A nastal únor 48, kdy respektive oni od toho roku 46 obsazovali pozice v policii, v armádě, vyzbrojovali lidové milice, tak, aby byli připraveni v podstatě na zabetonování své pozice. A v momentě, kdy si to ti takzvaně demokratičtí ministři uvědomili
a podali demisi a čekali, že Beneš vyhlásí nové volby a oni společně ty komunisty v těch volbách přehrají, tak přijel Klement Gottwald na Hrad a řekl, pokud to uděláte, pane prezidente, tak se připravte na generální stávku, lidové milice v ulicích a na všechno. Já vám ten stát rozbiju jako domeček z karet. A Beneš ustoupil. A to, co sledujeme v současné době, je zabetonování si svých pozic. Vytváření speciálních orgánů policie, kteří mají stíhat a monitorovat ty nepohodlné. Já mám jakoukoliv akci, tak je tam policie, která nás tam nahrává, co tam všechno říkáme, protože jsme asi ty nejnebezpečnější pro ty státní živly v téhle zemi. Vidíme snahu o zavedení korespondenčních voleb. To je prostě otevření pekelné brány, pandořiny skřínky, ze které už není cesta zpátky, protože korespondenční volby jsou vždycky problematické. Nejenom, že umožňují daleko lépe a snadněji falšovat výsledky voleb, ale především v tu chvíli ta volba už není tajná. Protože ani, není ani svobodná. Představte si v domově důchodců, kdy drtivou většinu těch korespondenčních lístků budou vyplňovat ty ošetřovatelky nebo ošetřovatele, kteří tam budou, protože ti seniori řeknou, já na to nevidím, napište to tam nebo zakroužkujte tam tohleto číslo. V tu chvíli to je taková možnost ovlivnit někoho. Když bude moje dcera za rok, když bude volit poprvé v 18 letech a já budu stát nad ní, no co myslíte, že na ten lístek napíše? To, co chce tatínek, ne to, co chce ona. To znamená, jediná možnost, jak zajistit demokratičnost, tajnost a svobodu voleb, je to přijít za tu plentu a tam může ten člověk udělat cokoliv chce. Tam je sám, tam ho nemůže nikdo ovlivnit. A tohle všechno, to, co se nám snaží tady vzít, čím dál tím více digitalizovat tu společnost, mít ji pod vlastní kontrolou, ovládnout média, včetně veřejnoprávní televize, tak to je snaha o zabetonování těch pozic, aby ty příští volby už byly de facto o ničem. A když jsme u toho, co říkáte na ta hausnumera na vyřazování kandidátu na prezidenta? No, tak ten systém, to bychom tady byli dlouho, kdyby ho měl popisovat, protože on ten systém je postaven na tom, že se berou vzorky, nejdřív v tom prvním případě, kdy se v podstatě kontroluje jenom z toho, zda jsou vyplněny všechny údaje a pokud nejsou vyplněny správně, tak se kontroluje druhý vzorek. A ten první je 8,5 tisíce hlasů a ten druhý je také 8,5 tisíce hlasů. A pokud v tom vzorku najdete určité procento chyb, tak v podstatě to procento potom extrapolujete na celou tu databázi těch podpisů. Takže pokud v podstatě mezi 17 tisíci podpisy jakéhokoliv kandidáta najdete třeba 20%, to znamená, řekněme tomu, že to je 3400 vatných zápisů, tak z toho uděláte, že on má 20% všech chyb a vztáhnete to na celý ten počet. Dle mého názoru je to úplně mylná konstrukce. Ten zákon hovoří naprosto jasně, že prostě musíte shromáždit 50 tisíc podpisů a já nemůžu říct, že když jsem náhodou natrefil na těch 2300 špatně, že jsou všechny špatně. Ta extrapolace je podle mého názoru nemyslitelná v rámci práva. A mělo by podle mého názoru jednoznačně dojít v prozkoumání všech těch podpisů. Ale já vám řeknu, co je ještě ten větší fígl. A ta jedna paní Rohanová, která kandiduje s podpisy poslanců, kteří už dávno poslanci nejsou, kterým zanikl mandát v loňském říjnu. A druhá věc, a to, o tom jsem přesvědčen a řeknu to tady, ještě jsem to neřekl a řeknu to s naprostou jistotou, s naprostou vážností. Tam je jeden zvláštní ukazatel. Ten orgán ministerstva vnitra nekontroluje pravost podpisu. Absolutně nekontroluje pravost podpisu. To znamená, že tam můžete načmárat si, co chcete a nikdo už nikdy nedohledá, jestli jste to skutečně vy nebo nejste. A jestliže pan Pavel a paní Nerudová mají chybovost 0,3%, tak tady tvrdím se vší vážností, že jenom vzali databázi, z té databáze to obsali a nakreslili si tam podpisy, jaké chtěli. Protože 0,3% je nedosažitelné. V normálních podmínkách, kde to vyplňujete na ulici s lidmi, s jejich občankou, s tím, že prostě se někdo přestěhuje, někdo změní trvalé bydliště, někdo to napíše špatně a tak dále. 0,3% nemůžete dosáhnout, aniž byste neopisoval zcela jednoznačně z nějaké databáze. To znamená, reálně kandidát, který se dostal na chybost 0,3%, ty podpisy nezbíral, obsal je z nějaké databáze, alespoň z velké části, a v podstatě tam doplnil podpisy, jaké chtěl.
Tohle je prostě selhání demokracie v tom úplně zásadním momentu, jako je prezidentská volba, protože není možné statisticky, aby jeden kandidát měl chybovost 0,3 a druhý 33. Když se podíváte na všechny historické volby, tak vždycky ta chybovost se pohybovala od 4 do 18%. 33 je příliš vysoko, dovedu si to představit při nějakém jaksi výběru, který prostě náhodně se trefil, ale 0,3% je pro mě ještě větší problém než těch 33% pana Janečka, protože 0,3% chybovosti, nedosažitelná hranice. A tady prostě znovu tvrdím zcela jednoznačně, prostě došlo k tomu, že někdo si vzal databázi a tu databázi obsal, protože na ulici tohle prostě nemůžete dosáhnout. Ještě poslední věc, když vás tak trápím. Mně vadí jedna věc, že jak jsou demonstrace, jo, tak jsou tam mnohdy významní odborníci přes energetiku, přes elektřinu, přes plyn. A v televizi najednou vidíte show, tak je tam nějaký, řekněme, podezřelý člověk, vypadající IQ-TQ, který mle, a pak všichni říkají, to jsou ti, kteří demonstrují proti vládě. No, to je samozřejmě ta taktika těch médií, vždycky si vybrat to nejhorší, co tam je, a předložit to české veřejnosti ve stylu, no podívejte se, co je to za lidi. Jo. Právě proto já jsem vždycky apeloval a budu na to apelovat dál. A možná jsem si tím udělal celou řadu nepřátel, kteří to prostě nechápou, co tím mám na mysli. A kteří říkají, musíme se sjednotit všichni. Já říkám, ten problém je, že když se sjednotíme všichni, tak v tu chvíli zase ta média udělají tohleto, že vezmou to nejhorší, co tam bude, a v podstatě ukážou, a takovýhle jsou tam vlastně většina těch lidí, nebo úplně všichni. Na té demonstraci musí vystupovat jen zcela nespochybnitelné osobnosti, které nemohou být jakýmkoliv způsobem diskreditovány. Víte, když tam přijde majitel Harachovských skláren, pan Novosad, a řekne tam jednu větu, moje sklárny, které mají historii 310 let, jsou to nejstarší sklárny v Evropě, tak v momentě, kdy ty sklárny přežily Rakousko-Uhersko, přežily nacismus, přežily 40 let komunistů a nepřežily prostě pomalu jeden rok vlády Petra Fialy, protože ta sklárna je na hranici bankrotu, tak to je věta, která je nespochybnitelná. Nikdo mu nemůže říct, že je prorusky orientován, že to je nějaký jaksi šváb nebo něco podobného. Tihle lidé tam musí vystupovat. Ta taktika je samozřejmě podlá, protože to, co na těch demonstracích zní, tak je, já hodně sleduju americkou politiku, velmi podobné, na 95% podobné tomu, co říkají například republikáni v USA. Poslechněte si Matta Gaetze, poslechněte si Rona DeSantise. To jsou lidé, kteří tvrdí de facto to samé, co se říká na těch demonstracích. A přesto prostě se tady říká, to je proruská demonstrace, to jsou ti proruští šváby a Putinova pátá kolona. Tak nevím, jestli Putin byl taková hvězda, že dokázal si najít miliony neposlušných lidí nebo miliony demonstrantů ve Francii, v Itálii, ve Španělsku, v Německu, všude, kde se demonstruje. Ta demonstrace, která byla 3.9., byla za proruskou, označenou ve třech zemích na světě. V Rusku, na Ukrajině a v České republice. Všude jinde, já jsem ty články četl, Rakousko, Kanada, Austrálie, všude jinde to bylo napsáno, že je to demonstrace proti vysokým cenám energií a proti této vládě. A já proto říkám, jenom proto, abychom de facto vybili tenhle očekávaný útok ze strany médií, tak je nezbytné, aby na těch demonstracích vystupovaly osobnosti, které jsou nespochybnitelné, u kterých to ta média prostě udělat nemohou, respektive pokud to udělají, tak se sami zesměšní. Protože jestliže chtějí napadnout pana Novosada z Harachovských skláren, jestliže chtějí napadnout Václava Vaška, předsedu Českého svazu letectví, tak budou jenom sami zakašpary, protože to jsou lidé, kteří prostě jsou už zcela nespochybnitelnými osobnostmi české společenské scény. Tak já vám moc děkuju za celou diskusi, za celé povídání. A přeji vám, aby se vám to probouzení národa dařilo. No, já děkuji vám za pozvání. Tady vždycky ten rozhovor je skvělý. Já mám rád rozhovory, kde je větší prostor bavit se nad tématy a ne o tom, kdo je větší lump. A hlavně, kde to nemusíte říct ve 30 vteřinách. A především chci říct, že to probouzení je na nás všech. My všichni si musíme uvědomit, že v současné době ta naše země jde opravdu dolů vodou, že jdeme z obrovského kopce
A pokud to velmi rychle nezastavíme, tak na to všichni doplatíme. Všichni do jednoho. A nepřijde žádný mesiáš, nepřijde nikdo, kdo by to sám dokázal za ty lidi udělat. Prostě ti lidé to musí udělat sami. Já velmi rád používám heslo krédo Milana Rastislava Štefánika, který řekl, že pokud někdo čeká, že za něj svobodu vybojuje někdo jiný, tak si tu svobodu nezaslouží. To naprosto přesně platí a je potřeba, aby si to všichni lidé uvědomili, aby všichni lidé pochopili, že to je jenom v jejich rukou. Nikdo další to za nás neudělá. A pokud se shrbíme, pokud skloníme tu hlavu a necháme si tady diktovat ty neuvěřitelné lži, které nám tady diktuje naše vláda a naše mainstreamová média, tak prostě se nám to v příštích letech hrubě, ale hrubě vymstí.